5000 hodin znamená, že tenhle ten vrtulník od doby výroby, která teda byla 21. února 1997, do současné doby nalétal více jak 5000 hodin, v současné chvíli je to 5009 hodin na tomhletom vrtulníku, kdy většina těch hodin je odlítaná ve prospěch integrovaného záchranného systému a největší část je pro leteckou záchrannou službu. A my jsme docela rádi, že to tyhle ty hodiny má a že patří mezi ty spolehlivý typy a tyhle ty hodiny, že mohl věnovat víceméně v té práci pro tu leteckou záchrannou službu a pro integrovaný záchranný systém. Vlastně stojíme u vrtulníku Vetřeba Sokol, který konkrétně tenhle ten byl dodaný na začátku roku 1997 už. Tenhle ten vrtulník u nás drží hlavně leteckou záchrannou službu a službu pátrání a záchrany SAR. Ten vrtulník vlastně celou dobu tady lítá, už byl v podstatě tím, že má nalítáno těch 5000 hodin, tak už prošel de facto třema generálníma opravama v Polsku. Je to spolehlivý vrtulník, je to vrtulník, který teda za tu dobu už má nezměrný počet těch zásahů. Tenhle ten vrtulník konkrétně je teda v té zdravotnický a záchranný verzi. Máme vlastně celkem 10 sokolů, přičemž ty takhle barevní sokoly od čísla 714 až 719 jsou v té zdravotnické úpravě a ty čísla 709 až 713 jsou v maskované kamufláži a ty jsou v té úpravě transportní. Za těch ideálních podmínek jsem schopný do minuty a půl s tím vrtulníkem být ve vzduchu, takže to je opravdu jeho deviza. Má to jednoduchý, rychlý ovládání. No a samozřejmě je potřeba zmínit i výkon. Ten vrtulník je prostě výkonný. Dobře se s ním lítá, je dobře ovladatelný a de facto zvládá veškerý ty věci, které od toho vrtulníku bychom očekávali pro tyhle ty role toho záchranného vrtulníku, tak to všechno zvládá úplně perfektně. No.